Takže startujeme po zimě. Napumpováno máme pro jistotu. Máme taky polotřípí baterky. No tak uvidíme. No, jak vypadá, jak vypadá. No, dáme se do toho. Tak to nic, vole. Uvidíme, co tu udělá po druhý fokus. Takže jdeme startovat. Uvidíme, co to udělá. Na první pokus hned po zimě. Naposled to běželo v listopadu. Já bych řekl, že je to dobrý. Jsem věděl, že to je v baterkách. Takže jdeme na oblídku. Jak nám to pěkně čoudí. Moc to nečoudí. Nové baterky, starých cíplotiny, které napomínaly. Jako ve škole, přezůvky sebou. Nám nesvítí. Svítí?